Lukáši, 555 cm, nový osobní rekord a zároveň s tím přišla i vstupenka a letenka do Amsterdamu. Jak to vůbec tu dnešní tetičku shrnout? Tak určitě by to shrnul pozitivně, to asi za prvý. Šlo to vlastně už od začátku dobře, začal jsem na nízkém základu, abych se rozeskákal, abych měl čas se trošku srovnat s tím rozběhem, který tady je úplně úžasný, běhá to skvěle. A takže asi tak, super závod, i vítr byl dobrý, vlastně dalo by se říct, že vůbec nefoukalo, na začátku to vypadalo, že bude trošku foukat proti, ale pak se uklidnil a bylo to super, no. Takže byly dneska ideální podmínky k tomu si udělat osobní rekord? Samozřejmě ideální podmínky rozhodně byly a už jsme to s trenérem, my jsme to vlastně s trenérem plánovali, v táboře už plánovali jsme do tábora, že to půjde a tam padlo 40, takže vlastně tady se to povedlo, no, ulítlo to. Počítal jsi s tím, že bys mohl se vůbec do Amsterdamu podívat? Trošku tak jsem s tím počítal, vlastně, že trénoval jsem, mnohem víc jsem začal trénovat. A jo, jak to vypadalo i podle tréninku na soustředění na Kanárech, vlastně, kde jsme byli, tak z krátkého rozběhu to skákalo fakt dobře, takže jsem tak tajně jsem s tím počítal a potvrdilo se to. No. Co tam, s jakým cílem tam pojedeš do toho Amsterdamu, přece na mistrovství Evropy, možná se ji přiučit od kolegů? Určitě, já to beru jako velkou výzvu, něco se tam skočit, bude to asi jako největší závod, na který jsem kdy byl, byl jsem jako sice na juniorském a do 20 let jsem byl na Evropě, ale tohle bude něco úplně jiného, budu moc porovnat cíly s těma nejlepšíma z Evropy a bude to určitě super. No. Jasně, držíme palce, ať se daří.